Tak milí diváci tady v knihovně Hanse Beltinga a i milí diváci, kteří jste připojení k nám vzdáleně prostřednictvím našeho kanálu YouTube, já vás tady opravdu ráda vítám u první přednášky podzimního semestru našeho cyklu Středověk jinak. A i přesto, že to je v takovém netradičním čase, a to čase svátečním, tak se nás tady sešlo tolik, z čehož jsem nejen mile překvapená, ale i upřímně nadšená. A mojí dnešní takovou milou, milým údělem, bohužel, částečně, je představit našeho profesora Ivana Foletyho, kterého podle mě mnozí z nás zde v sále znají jako našeho profesora středověkých dějin nebo středověkého umění. A ti, kteří ho neznají, tak si myslím, že je čím dál tím ne tak jednoduché vlastně nevědět, kdo je Ivan Foletý a co dělá. Jeho kurikulum je tak dlouhé, že jsem se dneska rozhodla ho opomenout, snad se nebude zlobit. A já doufám, že se s ním setkáte na mnoha přednáškách nebo nějakých dalších akcí, které plánujeme. A jediné, co bych předtím, než předám slovo panu profesoru Ivanu Foletý, chtěla ještě zmínit, je, že ten letošní semestr, ten letošní středověk jinak je vlastně taky trošku tematicky zabarvený, protože budeme vydávat třetí knihu z naší edice Parva Convivia na druhou, kterou určitě znáte. Jedna z nich je o poutním umění a jedna z nich je o tom, že středověk není doba temna. A tou třetí bude vlastně kniha, která pojednává o relikvích a o všech fenoménech, které jsou s ním spojené. A s tím se také pojí právě náš cyklus podzimní, kde bude mluvit několik řečníků, kteří nějakým způsobem, alespoň částečně, se vždy dotknou toho fenoménu těch relikví. Tak doufám, že se tady na vás budeme moc těšit i v těch nadcházejících měsících a už předávám slovo panu profesorovi. Já musím říct, že vidět knihovnu Hanse Beltingu plnou i na 28. září je výjimečná věc, ale musím konstatovat ještě dvě další věci. Jo. Za prvé, že jste přišli všichni včas až na dvě výjimky a to se nikdy v dějinách nestalo. Takže já z toho usuzuju, že lidi, když je svátek, tak celý den vlastně nevidím, o co dělat a pak se večer hrnou na přednášku. Což je pozitivní. Dokonce teda, já nevím, můžu být tak osobně, ale Petr Vronský přišel včas a to se nestalo za 10 let ještě ani jednou. Takže to je úplně jako výjimečná událost. A zároveň jsem i rád, že máme možnost znova přenášet vlastně live, což se nám už několik semestrů neúplně vždy dařilo, protože tady byly problémy s internetem, takže i to je vlastně strašně pozitivní zpráva. A Gajen to už nakousla, já se k tomu ještě vrátím na konci. Vlastně ta dnešní přednáška nějakým způsobem otevírá cyklus, který není zaměřený na kult relikví. Nicméně kult relikví je téma, kterému se budeme tak trochu všichni věnovat. A je to téma, které je spojeno s naší další publikací, která míří na nejširší publikum a tím pádem vlastně ta touha naše je propojovat to, jak přemýšlíme, jak mluvíme s tím, co píšeme. Ten název vidíte, zní tak jakoby trochu provokativně, alespoň já jsem měl ten pocit, že by tak měl znít kult mrtvých celebrit a půjde o zamyšlení nad tím, proč uctíváme, nebo proč naši předkové uctívali mrtvé, ale obecně se budu snažit i přemýšlet trochu nad tím, proč jsou výjimečné osobnosti, které nás tak přitahují, že nám vlastně stojí za to, se k tím chovali naprosto nadstandardně. Nicméně ta dnešní přednáška, a uvidíte to, bude trošičku teoretická obecná a pak se vlastně zaměří na samotný začátek kultu křesťanských relikví. To z prostého důvodu, protože je to premisa k těm dalším vlastně přednáškám celého semestru a zároveň si myslím, že je to tak zajímavé a komplexní téma, že stojí za to se na ním prostě zastavit. To znamená, že budeme vlastně krom úvodu se pohybovat v poměrně omezeném časovém prostoru, ale možná o toto bude zajímavější, teda aspoň doufám. Nicméně nezačínáme raným křesťanstvím. Začínáme rokem 1270 a konkrétně 25. srpnem toho roku. Je vedro a představte si, že jste v Tunisu. Tam se jezdí na prázdniny, nicméně v srpnu u Středozemního moře na vlastně severním konci Afriky, to je opravdu prostředí, kde ne každý by chtěl být. A na tomhletom místě, na severu Afriky, se děje věc, která je docela zásadní pro evropské dějiny. Umírá tam král
Vidíte, tu smrt znázorněnou je dvakrát, tak, jak ji znázornili skoro v té samé době, na konci 13. století, a naopak nádherná romantická vize 19. století. Jedná se o Ludvíka 9. A ten člověk umírá z pověti svatosti. My víme, že Ludvík sám si pohrával s myšlenkou úžasného života, že je vlastně svatý. Nejsem si úplně jistý, že všechny akce jeho života bychom my dnes považovali za cnosti hodné svatosti, ale to je jiný příběh. Nicméně, když se podíváte na to 19. století, ten krásný král, dlouhé vlasy, plnovous, taková alterchristologická postava, kouká se do dály, jeho manželka se modlí z jeho duši, bratři čekají, prostě taková jakoby nádherná epizoda. Nicméně, to, co se odehrálo hned poté, co Ludvík skonal, mimochodem pravděpodobně na mor nebo na nějakou nakažlivou chorobu, tak to už tak hezké nebylo. Tedy alespoň pro našince. Okamžitě po smrti otevřeli Ludvíkovu hruď a vymulí s ní srdce. To dali do alabastrové nádoby, načež tělo krále rozštvrtili, hlavu usekli a strčili ho do kotlíku a začali vařit. Já se omlouvám za drastičnost následujících obrázků, ale v kotlíku se Ludvík skutečně vařil a vařil se tak dlouho, až se maso, kůže a všechny tkáně oddělily od kostí. Potom bylo vyňato to, co zbylo, tedy kostra, čistá bílá kostra, a ta byla zabalena do drahých tkánin. Maso bylo také odděleno a zakopáno. Prosím vás, je to dost nechutné, ne? Jako popis nic moc. A mohli bychom si říct, fuj, ale v tom středověku to byli barbaři. Takhle se chovali ke svým zesnulým. Nicméně, realita je trochu komplexnější, protože to, co se stalo s Ludvíkovým tělem, něco se mu se říká mos teuctonicus, tedy na německý způsob. Ale prosím vás, není to jako kůra na německý způsob. Jo? Je to způsob, kterým se v Německu, nebo v dnešním Německu, v tehdejší říši, od 10. století pracovalo se zesnulými, kteří zahynuli daleko od země, z které pocházeli, a kteří si přáli, aby se jejich kosti vrátili domů. No a co si budeme povídat? Srpen 1270, poslat celého neboštíka v lodi do Francie, no to by bylo dost nechutné, protože hold by to tělo nevydrželo, šlo by se rozkládat. A mohli bychom tedy říct, že to, co se dělo, vlastně bylo hygienické opatření. Že to byl způsob, jak zabránit tomu, aby se hnící tělo jaksi stalo místem, z kterého se může šířit choroby. A ještě navíc, jelikož Ludvík pravděpodobně zemřel opravdu na mor, tak celá tahle procedura měla ve skutečnosti protiepidemiologické rysy. To znamená, že šlo to omezit šíření choroby. Tedy něco, co na první dobrou vypadá jako barbarský čin, na druhou či třetí dobrou, už je o něco méně problematické, protože nám to vlastně ukazuje, že se jedná o snahu prostě repatriovat zesnulé tělo tam, odkud pochází a patří. No, ale i přesto ten příběh je pro nás stále šokující. Za prvé proto, že okamžitě potom, co bylo tělo rozvařeno, rozděláno na kousky, tak se víceméně strhla bitva o toho, komu bude to tělo patřit. A nakonec část těla cestovala na Sicílii do Montreale a zbytek skrze Itálii až vlastně do Francie dnešní, do království Ludvíkova. A to je fakt něco, co my jakoby nechápeme. My nechápeme, že někdo sbírá kusy mrtvol. A je to něco, co nás tak jako mírně znechucuje a dává nám to takový ten zdařilý pocit toho, jak je naše civilizace nadřazenější nad těmi ostatními. I když ono, nějakou tu urnu doma už jsem taky viděl, a pak je tady ještě jiná úroveň. Co to vlastně je relikvie? Relikvie je pochopitelně zlomek lidského těla, ale relikvie může být taky třeba kontaktní. A když se podíváme naopak na příběh kontaktních relikví, tak to je něco, co dneska frčí velmi. Tak například před pár lety byly prodané legendární žluté brýle Johna Lennona za 4,2 milionu korun. A byla to jedna takových prvních zajímavých kontaktních relikví, která se prodala tohoto legendárního člena Beatles. A předloni naopak byly prodány tyto hodinky osobní vlastnictví Adolfa Hitlera. Vidíte, že tam je AH,
jednotné číslo, takové odsouvací hodinky, a to dokonce za 26,5 milionů korun. To znamená na poměrně slušné peníze. Brýle Johna Lennona, hodinky Adolfa Hitlera nemají takovou tržní cenu, a to, co jim dává tu cenu, tedy proč by někdo mohl stát o to si koupit takovouhle krásnou věc, je právě proto, že se dotýkali těla někoho známého, někoho význačného, tedy my bychom dneska řekli nějaké celebrity. A fantastické na tom je, že podle všeho sbírání tohoto typu artefaktů, předmětů spojených s významnými lidmi, je něco, co lidstvo provází od té doby, co o tom trochu něco víme. A tak bychom s nadsázkou mohli říct, že britský sběratel, který si koupil ty Hitlerovy hodinky za 26 milionů, je tak trochu následovníkem třeba Karla IV., našeho císaře z boží milosti, který byl vášnivý sběratel všeho možného, především potom relikví, a to těch opravdových, ale i těch kontaktních. Nezapomínejme, že na Karlštejně Karel uchovával jednu z nejbrilantnějších relikví tehdejšího světa, a totiž trn strnové koruny, která jaksi ranila čelo Ježíše Krista, a že již zmiňovaný Ludvík IX. Dokonce za sumu hraničící s neskutečností odkoupil od latinského císaře Konstantinopoli korunu celou, kterou potom dovezl do Paříže, a poslal pro ní nic méně než La Sainte-Chapelle, svatou kapli, která se nachází v srdci Île-de-France. Tedy sběratelství hraničící s fetišismem, snaha vlastnit věci, které jsou spojené s výjimečnými osobnostmi, to je evidentně něco, co nás lidi pojí. Mohli bychom říct, že významný rozdíl mezi minulostí a současností, že v minulosti se věřilo, že ta relikvie, že to, co se dotýkalo těla zemřelého, a ještě k tomu vrátíme, je něco, co má možná až magickou moc, co může ochraňovat nebo dokonce léčit. A zase bychom si mohli říct, že ten středověký člověk je od nás tak strašně vzdálený, že je to úplně jiný typ přemýšlení, logiky, racionality. Nicméně i tady bych se možná zastal člověka minulosti a připomněl, že i my máme předměty, kterým až magicky důvěřujeme. Mám na mysli například chytré hodinky, které nás mají léčit, pomáhat nám, a my jim prostě věříme, protože věříme, že věda, která je vytvořila, skutečně dbá o naše tělo. Nejsem si úplně jistý, že všichni máme empirické důkazy, které prokazují, že hodinky, které nám měří všechny životní funkce, jsou skutečně tím zázračným lektvarem, který promění naše tělo ve šťastnou, nekončící, nesmrtelnou identitu. A i přesto k ním chováme až posvátnou úctu. Tedy můj pocit je, že to, co pojíme se středověkým kultem relikví a náš současný svět, jsou si v mnohem podobné. Stále jsme fetišisti, stále máme rádi celebrity, stále rádi sbíráme to, co je s celebritami spojeno. A já jsem byl ještě velmi jemný tím, že jsem vybral zrovna ty brýle a hodinky, že? Mohli bychom vyprávět o tom, jak šílení fanoušci AC Milan například sbírají dresy, propocené dresy svých hrdinů na poli. A nebudu zacházet do toho, co sbírají jiní fanoušci, třeba rokových hvězd, že je tam už ta škála těch relikví, kontaktních relikví, je samozřejmě ještě o třídu vyšší. Existuje tedy nějaký signifikantní, zásadní rozdíl mezi minulostí a současností? Já bych řekl, že ten ontologický rozdíl je v tom, že my se snažíme sbírat kontaktní relikvie a uctívat živé celebrity, zatímco v minulosti šlo o celebrity mrtvé. A můžeme říct, že tento zásadní rozdílný pohled je spojen prostě s tím, jak se díváme na smrt jako takovou. Protože ano, smrt je dneska téma, které je absolutně tabu. My prostě nebudeme s nadšením přemýšlet nad tím, jak je možné rozseknout lebku světce a vidět, jak vytékají jeho mozky na zem. A nebudeme chtít ani slyšet o tom, co je smrt a umírání. Naše společnost, která se vzdala Boha, se pochopitelně vzdala tím pádem logicky i nesmrtelného života, a smrt potom vytlačila na samotný okraj společnosti. Tedy podle mého ten hlavní rozdíl není ve všech ostatních prvcích, ale pouze k tomu, že my se prostě smrti bojíme mnohem víc, než se jí báli naši předkové. A to je možná ten hlavní signifikantní rozdíl. Samozřejmě Pavla Tichá potvrdí, že tady jsou komunity, které mají k smrti velmi kladný vztah. A jedná se o různé subkultury, které jaksi mají zájem o smrt, rádi a smrtí přemýšlí, věnují se jí a zobrazují. Ale jedná se pro naši společnost o opravdu marginální situaci, zatímco jádro naší společnosti se smrtí nechce mít nic společného.
Tedy, fetišismus, celebrity a smrt, to jsou tři slova, která by podle třeba mít potaz, když přemýšlíme kulturu relikví. V následujících, řekněme, 30 minutách se s vámi pokusím zamyslet nad dvěma takovými klíčovými body. V té první části by se chtěl zamyslet nad tím, jak křesťané vytváří své celebrity. A podíváme se na samotný začátek křesťanství a nad tím, jak se mučedníci stávají pro křesťany těmi opravdu super mezinárodními celebritami. Pravda, v naprosto romantickém duchu sláva přichází až po smrti. Ale Vincent van Gogh mi mohl vyprávět, že se to netýká jenom učedníků. V druhé části se potom podíváme na jedno místo, Milán, na jeden rok, 386, a na jeden moment v dějinách. Na to, kdy biskup Ambroš navždycky změní dějiny kultury relikví. No a nakonec se pokusíme pochopit, jestli to celé dává smysl či nikoliv. Tedy pojďme tu první část na křesťané, na mrtvé křesťany, na mučedníky a na zrození těch opravdových nadnárodních celebrit. Můžeme třeba začít tímhle příběhem. Jsme ve druhém století a podle dokumentu z té doby je jistý muž, jmenuje se Polikarpus a je mu 86 let, postaven na hranici. Můžeme si představit, jak se rozlíží kolem sebe a jak vidí ten naštvaný, rvoucí římský dav, který má tak rád gladiátorské hry a má tak rád představení, hrůzná představení, která se odehrávají v cirku. Polikarpus není jen tak někdo. Byl biskup komunity, v které žil, a krom toho byl učedník Jana. Jana, který byl učedník, jeho učedník, učedník Ježíše Krista. To znamená, že je to vlastně druhá generace po Kristu a Polikarpus je výjimečná postava své komunity. Jak jsem říkal, 86 let, to ve druhém století není úplně standardní věk dožití. A Polikarpus ještě navíc by nemusel zemřít, ale byl usvědčen z toho, že je křesťan. A podle římského zákona z doby Neronovy je napsáno Christiana non licet, tedy není povoleno být křesťanem, pakliže se nevzdá své víry, musí na popravu. Polikarpus je přivázán ke kůlu a oheň zahoří. Podle pramenu, který vypráví celý příběh, včetně odsouzení Polikarpova, mimochodem, to nepostrádá jisté dávky, řekněme, ironie, protože Polikarpus se těch soudců ptá, jestli si myslí, že se bojí smrti, když je 86, a oni, ne, stejně tě pošlem na hranici, tak zapálí oheň a samozřejmě se stane zázrak. Ten zázrak, vidíte znázorněný, vidíte, že plameny, jak si Polikarpa ne a nespálit. A to k takovému vzteku katů, že nakonec jeden z nich bystře přiskočí k Polikarpovi a jak je to přesně znázorněno, mu mečem, no, neprotne úplně hruď, ale spíš hrdlo. Vytryskne krev a krev uhasí celý oheň. Takže dva zázraky za sebou. Nicméně kati to nevzdají a podle doubového pramenu budou Polikarpa tak dlouho pálit a rožnit, až něj nezbyde než popel. To, co je ale zajímavé, je to, co následuje. Polikarpovi přátelé a žáci, učedníci, seberou trpělivě popel a dají ho do skleněné nádoby. Prosím vás, tohle není ona, ale takhle určitě mohla vypadat, protože tohle je skutečná nádoba z druhého století a v ní jsou skutečně zbytky lidské bytosti, která byla spálena. Předpokládám, že nemučednickou smrtí převedené století je pálení kremace naprosto standardním pohřebním postupem. Nicméně to, co nás zajímá více, je to, co píší ve druhém století o Polikarpových zbytcích. Září a jsou cennější než zlato a drahokamy. Tedy něco, co zase není úplně tak krásný, jako třeba spálené zbytky lidského těla, je vnímáno učedníky Polikarpa od druhého století jako něco, co je cennější a co září víc než zlato a drahé kameny. Můžeme tedy říct, že se jedná o jistou formu absurdity. Spálené lidské kosti, popel, zlato a drahokamy. Tohleto téma je ale opravdu nosné, protože od samého začátku křesťanství se k místům, kde jsou pohřbeni ti, jenž zemřeli mučednickou smrtí, začíná vázat úcta všech ostatních. Příkladem můžou být třeba katakomby svatého Januária v Neapoli, které se rozrůstají během století od druhého století dál. Tohle je asi stav někdy kolem roku 450. Nicméně stojí
celé obrovské pohřebiště na tom, že v jeho jádru jsou hrobky Januária a Agrippiny, tedy dvou výjimečných svědců, které všichni chtějí uctívat, protože jejich ostatky by měly mít obrovskou moc a když se k tomu dostaneme, měli by mít i možnost pomoct živému člověku dostat se po smrti na onen svět. Jde tedy o kult zemřelých, o exaltaci zesnulých, ale jde opravdu o vztah k těmto postavám, jako kdyby se jednalo o absolutní hrdiny. A mimochodem, pojďme si nalít čistého vína. Tohle není něco, co by křesťané vymysleli. Když se podíváte na takový kult Herakla, Herkulese, tak ten rozdíl s obecným kultem křesťanských svědců není zas tak výjimečný. V obou případech se jedná o jakési transkulturní modely, které tam prostě postavíte a uctíváte, vážete se k nimi, reprezentujete je, chováte se jako oni. Herakles byl tak silnou osobností, že mnoho vládců chtělo vypadat a chovat se jako on. Nicméně asi by bylo nepřesné si myslet, že mezi římským a tím raně křesťanským světem se nic nemění. Těch změn je celá série. Možná nejsignifikantnější z nich je něco, co se odehrává především od druhého století. Od druhého století totiž se začíná mezi křesťany šířit něco, co už bylo přítomné, řekněme, mezi Židy, ale jenom epizodicky, tedy částečně. Jde o téma, které začíná rozvíjet Athenagoras Athén v polovině druhého století a které tedy znázornil na úplném konci 15. a začátku 16. století Luca Signorelli. Je to to, čemu se říká vzkříšení těla. Tedy křesťané začínají věřit, že nejen duše je nesmrtelná, což je docela jasná klasická situace v rámci celého platonského světa, ale že i tělo je nesmrtelné. Tedy ne, že je zemře, ale i že tělo bude vzkříšeno. A z něčeho, co bylo marginální v židovství, se pomalu, ale jistě stane mainstream křesťanství. Prosím vás, pakliže to tak je, tak to znamená, že po smrti se duše člověka odebírá na slávu Boží, jeho tělo zůstává na zemi a bude čekat dní posledních, aby znovu vstalo a spojilo se s duší. Ale také to znamená, že se vytváří naprosto neoddělitelný vztah mezi duší a tělem a tím pádem uctívat zemřelé tělo znamená uctívat nesmrtelnou duši. Chápete tu logiku? Protože jednou ty dvě věci se spojí a najednou se ocitáme v situaci. Místa jako to, které je tady znázorněno kresbou, tedy prvotní místo kultu svatého Petra ve Vatikánu, které vzniká někdy na začátku druhého století, je dokumentováno někdy kolem roku 130, se stane místem úcty pro celou římskou komunitu. Víme, že všichni Římani, kteří se považují za křesťany, chodí do Vatikánu, tenkrát tam samozřejmě není bazilika svatého Petra, ale na místě dnešní bazilika svatého Petra je tenhle malinký oltářiček, asi takhle vysoký, z druhého století. Pod nímž se podle všeho nachází lidské ostatky, mimochodem ostatky, které byly analyzovány v 60. letech 20. století, když byly nalezeny a podle všeho patřili muži, který byl starší a měl revma, takže se říkalo, že to mohl by možná být rybář. Nicméně to, co je pro nás tuhle chvíli zajímavé, je, že změnou vnímání těla jako něčeho konečného a vytváření z něho něco nekonečného se nutně mění i vztah k smrti jako takové. Mimochodem, samozřejmě by stalo za dlouhou kapitolu přemýšlení právě o vzkříšení těla, když začneme uvažovat o spálených tělech nebo o tělech rozsápaných divou zvěří. Ale středověká teologie na to myslí. A dokonce v 11. století začíná znázorňovat, jak ryby vypouštějí snědzené lidi, jak vlci jim prostě z pusy vylézá kost a noha, aby se to tělo mohlo se spojit a skřísit. Ale tenhle technický problém není hlavní. Křesťanství skrze myšlenku vzkříšení těla zásadně mění vztah k lidskému tělu a konkrétně k lidskému tělu, které nějakým způsobem se přestává stávat něčím nechutným, protože přece se nemůžeme štítit něčeho, co se jednou stane nesmrtelným. Rozumíte mi? To je opravdu velká změna v paradigmatu. V rámci těchto změn
se potom otázka tedy toho hrdinského těla, těla té celebrity, o které jsme mluvili, která si zaslouží zvláštní úctu, dostává na vyšší úroveň. Protože my máme nesmrtelné tělo všech, ale někteří jsou výjimeční. Ty výjimeční se nebáli následovat Krista až na samotnou smrt. A proto, pro tu jejich odvahu, protože se nebáli, je možné je uctívat ještě víc než ostatní. Prosím vás, jenom abychom si rozuměli, tak říkali jsme si, že kult hrdinů je v Římě a v Řecku jasná věc. Ale kult světců v křesťanství je věc, která se rodí strašně pomalu a najednou začne zrychlovat. A stane se z toho opravdu jako identitní prvek kolem roku 300. A já rád říkám, že to, co fascinuje podle všeho na těchto postavách, je ta radikalita, to šílenství, které my známe z našich končin třeba u Jana Palacha. To znamená u postavy, která obětuje svůj život zdánlivě nesmyslně, co si budeme povídat, upálit se, a to bych zastavil komunismus, beznadějné, nechat se zabít jenom proto, abych nezradil víru v nějakého vzdáleného boha, zdánlivé šílenství. Ale právě tahle radikalita podle všeho přitahuje a přitahuje notně. Hrdinství, výjimečné poslání a pocit exkluzivity. To všechno vytváří postavy, ke kterým se chce vzlížet. A když se vrátíme do Vatikánu, k smrti svatého Petra, tady je znázorněn v raném novověku, měl být ukřižován hlavou dolů, potom se posouváme na to úroveň dál. A totiž, že tělo Petrovo, to rozložené smrtelné tělo, se stane jako magnetem pro všechny ostatní. A to, co pozorujeme vlastně, řekněme nejpozději od roku 350, je, že kolem těl výjimečných postav, kolem těl hrdinských celebrit, se začíná masivně pohřbívat. Tady máme příklad baziliky svatého Marka a vidíte, že vlastně kolem oltáře se hromadí hrobky křížem krážem. Tedy začíná se věřit, že pakliže moje tělo bude ležet u toho exkluzivního těla, tak se i já jednoho nedostanu o jeden svět. A že je to něco jako takový dokonalý výtah, kterým se přinesu ze zdola nahoru. Tohle je ta krásná teoretická část, že? A pak je samozřejmě praxe. A praxi často, jak se říká, dělají lidé ze zdola. To znamená, že my na jedné straně máme opravdu svědectví o tom, že se lidé chtějí dát pohřbít nejblíže posvátnému tělu hrdiného světce. No a pak také máme jiná svědectví, například o tom, že každý pořádný světec má svůj kšeft. Jako ne, že by on prodával, ale že někdo prodává jeho. Respektive suvenýry spojené s jeho úctou. A mezi nejrozšířenější suvenýry patří něco, co podle mého opravdu stojí za to. Jedná se o dna sklenic, které se dochovaly ze 4. století především, které znázorní právě ty celebrity staré, jako jsou Petr a Pavel, první století, to je dávno, ale také celebrity mladé, jako je třeba Aneška, která zesnula někdy na počátku 4. století jako mladá holčička, hrdiná mladá holčička, ta šílená, která se nebála obětovat svůj život. Mimochodem, všichni řekli, neblázni, je 12, řekni, že ten Kristus neexistuje, budeš mít klid. A ne, nechala se setnout. Ale tyhle ty skleničky nám otevírají celou jinou část úcty těchto postav. Tedy nejenom tu náboženskou silnou úctu, dejme se k ním pohřbít, ale něco, co i my zažijeme za pár desítek minut. Tedy podle všeho tyto sklenice nesloužily k ničemu jinému, než k bujarým oslavám na hrobkách těchto celebrit. A podle všeho, a teď si to představte, máte číši, na dně je zlatá svatá Aneška, nahoře dlouhá sklenice, no a co je mezi Aneškou a divákem? Pochopitelně víno. To znamená, že tím, co usrkáváte dobrého římského vína, naředěného vodou, správně naředěného, bychom nezešíleli, víte, že římské víno, pakliže neředěné, vede k zešílení. Je potřeba správně umět ředit víno, jinak vám rupne v bedně. Takže člověk popíjí toho správně naředěného vína a vede to pomalu elisě k tomu, aby se mu na konci sklenice zjevila svatá Aneška. Co vám budu povídat? Oslavy u hrobky svaté Anešky jsou extrémně populární, nicméně církevní otcové z toho úplně radost nemají. Ambrož a Augustín mají rozsáhlou korespondenci, kdy říkají, že se to musí zatrhnout, protože nejenom, že oni se tam ožírají, což tam o sobě není dobré, ale dokonce to občas může sklouznout k něčemu pikantnějšímu. Tedy
k něčemu, co se blíží římským orgiím. A tím pádem tenhle kult celebrit ze zdola není v církvi úplně vítán, nicméně evidentně prospívá šíření kultu, protože podobné skleničky si dej najít křížem, krážem v celé říši. Protože se jedná o spotřební zboží a když už jede člověk do Říma, tak místo, aby si koupil umělohmotné koloseum jako dnes, tak si koupí hezkou skleničku se svatou Anežkou a s tou pak jede domů. Šíření kultu těchto celebrit potom pomáhá i jiná vizuální kultura. Bohužel už nemáme dochovaný ani jeden takovýhle portrét, který je skutečně spojený s nějakou svatou postavou a tím pádem tady se jedná o jeden z těch legendárních takzvaných fajumských portrétů z Egypta z druhého století. Nicméně podle všeho, tedy podle písemných dokumentů, byly portréty něco, co mělo šířit slávu zesnulých. No a já teda samozřejmě tady nechci být politicky nekorektní, nicméně tato postava je docela fešák. A zkuste si představit, kdyby takový fešák a vedle nějaká fešanda reprezentovali nejpopulárnější světce ve vaší vesnici. Jejich sláva by samozřejmě mohla dále růst a šířit se. A nezapomínejte, že jeden portrét se může stát předlohou pro další portrét a ještě další portrét. No a sláva těchto starou módních a antických celebrit se mohla šířit právě i přenosnými portréty. Ta postava na druhé straně, to je trochu méně, jak bych to tak řekl, svůdná postava, alespoň svůdná z pohledu těch, řekněme, proporcí krásy. Jedná se podle všeho o biskupa z Kartága, jmenoval se Quodvult Deus, a tohle je hrobka v Neapoli. Ta tvář má podtrhovat jeho asketické chování, hubený, až bych řekl takový podvyživený, má ale pronikavý pohled, kterým se jednoznačně a silně dívá do tváře diváků. Představte si, že jste přišli, abyste se mu poklonili. Doufáte, že jeho tělo vám pomůže možná se dostat na onen svět a díky tomu setkání tváří tvář si možná říkáte, že začínáte s touhle postavou mít, řekněme, až skoro exkluzivní vztah. Mrtvé celebrity, jejichž kult se šíří jak masovou produkcí, tak výjimečnými uměleckými díly. Prosím vás, stojíme před paradoxem, protože římský svět se štítil mrtvol. Římský svět, mimochodem, mrtvoly pohřbíval za hranice. Tohle je legendární mapa Říma od Richarda Krautheimera. Vidíte, že všechna důležitá místa kultu křesťanských mrtvol je za hradbami, protože mrtví patří za hradby. Kodex Theodosianus, tedy zákonník z konce 4. století, pak zakazuje jakkoliv manipulovat s mrtvými těly a prudce zakazuje je lámat. Jediné legitimní přemístění těla je pak, když ho chcete repatriovat, vrátit tam, kud pochází. Tedy římský svět mrtvoly nechce, štítí se jich a zakazuje s nimi jakkoliv manipulovat. To, co ale organicky přichází z křesťanství, je pravý opak. Lidé se chtějí s těmito mrtvými celebritami potkávat. Takže tam, kde leží mrtvoly, tam vznikají chrámy, místa úcty, tam se organizují ty oslavy se skleničkama, tam se prodávají suvenýry a tam chce každý být. Mimochodem je to i strategická pozice, protože je přece skvělé mít ta nejdůležitější místa někde podél cesty. Je zakázáno lámat a přemisťovat těla, ale křesťané to chtějí a chtějí to hodně. A ten tlak na to, aby se mohla posvátná těla lámat a šířit, je asi stejně velký, jako je dneska touha udělat si selfie s nějakou celebritou. Prostě nezadržitelná. A v druhé části mé prezentace se podíváme na to, jak už to vlastně udržet nešlo a neudrželo se to. Tedy podíváme se do Milána v roce 386 a zamyslíme se nad tím, jak ten starý, dobrý římský svět se začíná otřásat pod to úplně jinou vizí, kterou křesťané mají těla a toho, co se s tělem dá dělat. Jsme v roce 386, konkrétně 17. června. Takže zase docela teplý počasí.
Kolem Ambrože, biskupa milánského, se zhromáždil dav. Ambrož je už biskupem 10 let, ale ten den se chová úplně jinak. Takového jsme ho ještě neviděli. Tahle ta malba Philippe de Champagne podle mého docela přesně popisuje, jak to asi mohlo být, protože biskup je skoro v extázi. Vidíte, jak má roztažené ruce, dívá se na nebesa. Právě ukázal, tam kopejte. A zašli kopat. Miláno je sídlo císaře, ale má jeden velký mínus. Nemá žádné relikvie. Žádní svědci, žádní mučedníci v Miláně prostě nejsou. Žádní je trochu moc, je tam pár takových jako méně známých kusů, nicméně nic, co by stalo za zmínku. A Ambrože to vyloženě frustruje. A proto toho 17. června léta páně 386 Ambrož řekne, jdeme. A dav jde s ním. Jdou za hranice města a začnou kopat. A to, co najdou, jsou těla dvou mužů. Okamžitě identifikovaných jako Gervasius a Protázius. V 5. století se z nich potom stanou dvojčata. Ale máme popis, datovaný o několik týdnů poté, v němž Ambrož píše své sestře Marcelie a říká, hele, měl jsem vidění. Šli jsme tam, kopali, našli a našli jsme dva nádherné svalnaté atlety, sťaté, ale ještě se topili v krvi. A tenhle ten trošku nechutný detail nebude nedůležitý. Tedy pro to, co teďka bude následovat. Pro Ambrože je to ale opravdu den, na který čekal hrozně dlouho, ale abychom pochopili, proč ten den byl tak důležitý, jak stejně jako v Netflixu, teďka uděláme krok zpátky. A připomeneme si, kdo vlastně Ambrož byl. Ambrož je člověk, který má neuvěřitelný dopad na západní kulturu. Já mu někdy s láskou říkám Taliban, protože to nebyl úplně otevřený člověk, co se týče jaksi různých změn ve společnosti. Nebyl ani tolerantní a myslím, že nebyl ani moc sympatický. Ale měl charisma jako drak. A navíc to byl snob z opravdu dobré římské rodiny. My víme něco málo jeho dětství. Víme, že se narodil v Římě, takže víte co, Pražák bychom řekli v Čechách, Bratislava na Slovensku, známe to. Trošičku nos nahoru. Mimochodem asi taky z Prahy, jenom aby bylo jasno. Kariéra velmi dobrá. Byť to tak nemuselo úplně dopadnout, protože Ambrož jaksi má extrémně mocného otce, ten je politik, a pak pšt, o otci už žádná zpráva. A to, když se v Římě stane, jak to znamená jenom jedno, politická vražda. No a oni v Římě na to nechodili tak úplně jako jednoduše, že většinou, když zabili otce, tak zlikvidovali celou rodinu, anebo minimálně, jak si vytlačili ze středu zájmu. Ale v případě Ambrože se tak nestalo. Možná je to proto, že měl silného protektora. Ten se jmenoval Sextus Petronius Probus a o Ambrože vložně pečoval. Tohle úplně není on, to jsou jiní probové z probovské rodiny, ale aby si představili, že asi takhle nějak mohli padat. A Ambrož díky probovi dostal opravdu velmi dobrý flek, jak se říká, v Sirmiu, což je dnešní Sremská Mitrovica. Tady je rekonstrukce toho, jak to mohlo vypadat v římské době a tam, jak si Ambrož hraje prim. Nicméně v roce 374 se Ambrož dostal opravdu vysoko. Je guvernérem celého regionu, kterého spadá Miláno, tedy v podstatě celé severní Itálie. A má velký problém. On je politik, je úspěšný politik, všechno mu jde, vychází, přežil i ty problémy v rodině, že jo? To se nestane každému. A najednou se mu ve městě rvou dva kluby. Není to úplně fotbal, takže ne zbrojovka líšeň, ale je tam jako pár větších napětí. Jde o to, že v rámci tehdejšího křesťanství jsou dva tábory, které si nejsou schopni rozumět. Předmětem debaty jsou vztahy v rámci nejsvětější trojice. Já se vám asi nepokusím vysvětlit, co si oba tábory myslí, protože o tom panuje ještě dnes velká debata. A řekl bych, že to ten typický moment, kdy je nějaký, řekněme, spekulativní rozdíl, k němu mám velikou úctu, nicméně se z toho stane okamžitě boj o moc. Tedy už nejde o tu věc samotnou, ale jde o to, že se to mezi sebou rozdávají dva tábory. Na jedné straně
tábor císařský a na druhé tábor biskupský v podstatě. No a když Ausonius, předchozí biskup, zemře, tak se boj rozhoří, protože ti císařští by chtěli obsadit šéfa toho druhého klanu, že jo? No. A Ambrož je guvernér, má skvěle utěl tu togu krásnou, že jo? A jde tam mezi ně, aby to uklidnil. Já si ho představuju, jak tam vchází a zkouší s velkou autoritou, a teď dost! Na chvilku zastaví a pak okamžitě Mela pokračuje dál, že jo? Jenomže Paulínus, Ambrožův asi sekretář, který napsal první biografii Ambrože na úplném počátku 5. století, nám vypráví příběh, který má něco do sebe. Ten příběh, jehož jsem našel mimochodem jedno znázornění, ne super kvalitní, ale jasné, je následující. Ambrož se snaží uklidnit ty lidi, asi jim něco říká. A najednou se uprostřed davu ozve Ambrož biskupem. Jenomže to neřekne jen tak někdo, ale dětský nevinný hlas. Řekne to jednou, řekne to po druhé a najednou všichni skandují. Ambrož, Ambrož. A on, který tam měl jít, aby usmířil ty dva tábory, se najednou stal předmětem skandování. No co vám budu povídat? Ambrož se sebral a utekl, že jo? Takhle ho znázornili v 9. století, jak utíká z Milána na koni a jak ho ruka boží zastaví, aby neutekl pryč. A aby se vrátil. A on se opravdu vrací. Je velkou otázkou dějin, proč to Ambrož udělal. Protože Ambrož nejenom, že ho nezajímala žádná církevní kariéra, ale on navíc ani nebyl křesťanem, nebyl pokřtěný. Ve 4. století to býval docela častý fenomén. Ještě neexistuje institut zpovědi, která by měla smít všechny hříchy. To znamená, že úplně ideální moment na křest je jako na smrtelné posteli. Tak se dal pokřtít třeba Konstantin, první křesťanský císař. Tak se dal pokřtít opravdu pár minut před, aby šel jednou, jako už jednou nohou byl v ráji a aby to šlo přímo. Takže jistou logiku to má, ale že by nějaký biskup byl jaksi zvolen biskupem, aniž by byl pokřtěn, to je úplně unikátní. A mimochodem, v 9. století vzniká zlatý oltář, tak už to má i výmluvu. Ambrož chudák nemohl být pokřtěn, protože nechtěl být pokřtěn nějakým heretickým biskupem. No a tak čekal, až nejde ten pravý a proto nemohl být křesťanem. Nicméně to byla jakoby už ta další etapa vyprávění. Takže máme opravdu biskupa, který je provolán lidem, rozhodne se, že ten flek vezme a sám ani není křesťan. Dobrá věc. Mimochodem, já předpokládám, že tady není moc aktuálně praktikujících katolíků, protože jak byste se zatřásli, přátelé, biskup volený ze zdola, demokraticky, to církev nepanmuetuje už posledních 1700 let nebo 1600 let. I to je zajímavý prvek. Biskup zvolený nadšeným davem. I když se člověk dívá na to, koho volí demokratická většina, by to taky nemuselo dopadnout úplně dobře vždycky, ale to už je jiný příběh. Ambrož je tedy zvolen, dává se pokřtít a je vysvěcen na biskupa. A všichni čekají, že bude biskupem smíru, řádu a pořádku. Opak je pravdou. Ambrož okamžitě vstupuje do tvrdého středu s císařským dvorem, na kterým vládne tenhle ten chudák, Valentinian III., císař dítě a jeho matka Justýna. A jdou si po krku takovým způsobem, že to opravdu začíná zavánit průšvihem. V tomhle kontextu, přátelé, v kontextu opravdového napětí mezi dvorem a biskupskou stranou. To město je rozervané, jsou tam potyčky, jestli k tomu dostaneme, ale opravdu to nevypadá dobře. Ambrož rozjíždí velkolepou strategii reprezentace biskupství. A dělá to tím, že staví velké důležité chrámy u důležitých cest, které vedou do Milána. Je to způsob, jak jednoznačně říct, tady jsem pán já a ne on. Jedním takovým příkladem je třeba chrám svatého Nadzára, kterému se ale původně říká Bazilika Apostolorum, tedy Bazilika Apoštolů. Má krásný křížový půdorys a asi takhle nějak mohla vypadat. To, co je zajímavé, je, že, jak jsem vám říkal, v Miláně nejsou relikvie, že jo? Gervázus a Protázus ještě nebyli nalezeni, jsme někdy na jaře 386 a Ambrož neví, co s tím. Protože ty relikvie strašně chce a protože v důležitých kostelech na celém světě jsou prostě relikvie, že svatý Petr ve Vatikánu, tamhle svatý Jakub, prostě v Soluní svatý, prostě všude jsou svatý, jenom my je nemáme. A tak objednává světce,
a dostává je z Říma a z Konstantinopole. Ale pamatujete si, že zakázáno je lámat a množit těla. A dlouho bylo tajemství, jak to Ambrož udělal. Jenomže v roce 1578 Karel Boromejský, to je on, mimochodem Karel Boromejský, to je postava, kterou mám rád, protože má větší nos než já. A to se mi stává velmi málo kdy. Má plán a chce najít relikvie, které Ambrož ukryl pod oltář. Dovedete si představit, na první úrovni to nadšení. Karel je jednu z velkou postav kontrreformace a je to taky člověk, který nějakým způsobem opravdu chce, aby se církev vrátila k těm ideálním pozdňantickým kořenům. A myslí si, že skutečně najde relikvie apoštolů. Takže jeho lidi kopou. A my víme přesně, jak to vypadalo, protože jeden mládenec bez kape si zapisuje do notýsku, jak to bylo. A pak to vydá. Najdou tuhle nádhernou stříbrnou truhličku. A bez kape píše, srdce všech zaplesala. Otevřou truhličku a tam najdou 4-5 zhnilých látek. A nic jiného. No, ještě jednu malou stříbrnou krobičku a v ní malou kostičku. Dobře, ale fakt nic moc. A z toho, co se nachází, bez kape dochází jednoznačně k závěru, že to, co v té krabičce bylo, byly kontaktní relikvie. Byly to ty relikvie jako ty brýle Johna Lennona a jako ty hodinky Adolfa Hitlera, akorát, že to byla látka přímo, která jaksi zhnila během staletí. Tedy žádná velká slavnost se v roce 1578 neděje, ale pro nás je zajímavé to, že Ambrož přes všechnu svůj prestiž a moc na jaře 386. roku z Říma a z Konstantinopole dostal maximálně pár látek. Mimochodem, jenom připomínám, že látky, které se dotkly těla svatých, existují ještě dnes a dají si takhle pořídit v takových různých praktických umělohmotných krabičkách. Mimochodem, otázka těchto kontaktních relikví a jejich moci se stává právě v Ambrožově době otázkou velké debaty. Jak to je? Mají moc nebo nikoliv? Existuje celá série textů. Vintrix Ruénu, Řehoř Stůr, kteří přísahají, že tyhle ty kontaktní relikvie mají moc jako ty skutečné. Řehoř v 6. století mohutně propaguje kult Martina Stůr. Znáte Martina, to je ten, který se dělí o plášť. A mimochodem šíří Martinův kult především tím, že rozdává kusy látky, které se dotkly Martinovy hrobky. Mně se líbí ta myšlenka, že Martin sám odřezával kusy látek a potom, že někdo odřezával kusy látek, jak si dávali na jeho hrobku, že tam je nějaká jako látková geneze. Ale vlastně mě fascinuje ještě jedna věc a to je, že máme dokumenty, které ukazují, že jako když přijdete do Tour a chcete relikvie Martina a Řehoř vám řekne, tady máte kus látky, takže jako lidi nejsou nadšení, v 6. století nejsou nadšení. A Řehoř pro ně má normální důkaz. Vezme kus látky, zváží ho, položí ho na noc na hrobku svatého Martina a ráno ho zváží znova a ta látka váží víc. Protože cnosti svatého Martina, legendární virtus, si do té látky přenesly. Prosím vás, člověk se nemůže ubránit pocitu, že Řehoř sice tvrdí, že to tak je, ale že bude hlavně o to, aby šířil svoji vlastní moc, prestiž a slávu. A že mu zas tak úplně nejde o to, jak si, jestli to skutečně je nebo není. Nicméně podle všeho přes Řehořovy váhy je pravděpodobné, že ve 4., 5. a 6. století si byli všichni samozřejmě vědomi, že kontaktní relikvie je relikvie druhé kategorie. Dokazuje to mimo jiné fakt, že v té bazilice svatého Nadzára nebo Bazilika Apostolorum, Ambrož nejdřív pohřbí tu krabičku s těma látkama. Ale jakmile se mu v Bolóně podaří získat tělo mučedníka svatého Nadzára, tak ho okamžitě pohřbí do apsidy chrámu, kterou dostaví kolem něho a chrám nazve San Nadzáru. Dokud se mu změní dedikaci, což jednoznačně a empiricky dokazuje, že celé mrtvé tělo má prostě mnohem větší moc než jakákoliv látka.
Takže Ambrož je člověk, který chce relikvie, snaží se o ně a je v krizi. Říkal jsem vám, že se víceméně v Miláně odehrává gerila. Tohle je mimochodem ilustrace z filmu z roku 2009, který se jmenuje Agora, a kde se pořád vraždí na ulicích. Je to přišlo docela dobré, protože když se díváme na obraz, který máme o Římské říši, tak si často představujeme bílé silnice, bílé paláce, všechno čisté, krásné. A ta Agora to jako bere trošičku jinak. Tohle měla být Alexandria. Právě jsou to boje mezi pohany a křesťany, kteří se řežou na konci 4. století. Takže myslím, že to jako trošku vystihuje to klima v Miláně. Prostě Ambrožovi jde o život. Je průšvih. On udělal tu první baziliku, chce obsazovat ty tepny, které vedou do města. Císař toho má plné zuby, posílá na ní asi vrahy. Prostě jde opravdu do tuhého. No a v téhle situaci, přátelé, se odehrává zázrak, o které jsme mluvili na začátku. Chápete to? V situaci obrovského napětí má Ambrož sen. Řekne, tam budeme kopat, oni kopou a nacházejí těla Gervázia Protázia. A tady už je ta etapa číslo 2. Protože náš milý Ambrož ukáže císařovi a všem císařům, co si o nich myslí. On nejen, že to tělo vykope, což už je samo sobě nelegální, ještě navíc ho vyzdvihne a odnese těla Gervázia Protázia napříč městem až do nové baziliky, kterou postavil. A kde, strangely enough, je zrovna místo, aby mohl položit jejich těla. Sám Ambrož mluví o inventio, nalezení, ale to slovíčko invenire latinsky znamená i vymyslet si. To znamená, že on si i pohrává s tím, že tak úplně možná nebylo, ale cestou podle dokumentů z různých směrů se děje taková série zázraků, že je všem jasné, že to Ambrož dobře udělal. Ambrož dováží Gervázia Protázia a ukládá je pod oltář baziliky, která se bude jmenovat Bazilika Ambroziana, tedy Bazilika Ambrožova. To prosím vás neznamená, že Ambrož je arrogantní, on tedy je arrogantní, ale tohle znovu je v Římě úplná praxe. Konstantin postaví baziliku, říká se jí Konstantiniana. Ambrož postaví baziliku a říká se jí Ambroziana. Celý příběh je hrozně vtipný, protože Ambrož dá položit těla Gervázia Protázia napravo, na levou stranu připraví hrob pro sebe samotného, protože počítá tak trochu s tím, že po jeho smrti i on bude tím hlavním hrdinou. Ale jednoznačně, a to je ta důležitá věc, přenesení a nalezení těl Gervázia Protázia se stanou úplně výjimečným momentem v dějinách, protože Ambrož vyhraje svůj spor s císařem, město přejde na jeho dceru, na jeho stranu, pardon, a Ambrož dokonce vyžene císaře ze všech chrámů města. Bude to jeden z prvních momentů, kdy císař bude méně než biskup. A to vůbec není malá věc. A mimochodem to ukazuje, jakým směrem se jde ubírat společnost v následujících století, kdy dualita mezi duchovní a světskou mocí bude velmi peprná. Ta druhá věc, kterou Ambrož dělá, je, že tím, že dává těla Gervázia Protázia pod oltář, rozjíždí tradici, která existuje do dneška. Přátelé, jestli jste pravoslavní nebo katolíci, neexistuje oltář, které by nebyly relikvie. Ambrož to udělal neoficiálně, ale od roku 787 je to oficiální. Není možné vysvětit chrám, aniž by v nich byl oltář a v tom oltáři musí být relikvie. Jinak to nejde. To znamená, že to opravdu jde o výjimečnou věc. Nicméně Ambrož je opravdu geniální politik. A je to taky člověk mezi dvěma světy. Říkal jsem vám, že vyrůstal v Římě, má římské právní vzdělání. Je to bývalý mocný muž mimo církev, teď je velmi mocný uvnitř církve. A on opravdu obdivuhodným způsobem pracuje mezi tradicí a modernitou. No a v tomhle případě jde o to, co se vám slíbil v tom názvu. O, řekněme, díře na trhu. Ambrož sám si se troufl přemístit tělo Gervázia Protázia do kostela. Ale samozřejmě ještě nemá odvahu ani sílu začít lámat kůstky a rozdávat je. Zatímco na východě se to prý děje. Prý. Zároveň si Ambrož uvědomuje, že kontaktní relikvie vyrábí kdokoliv a že nemůže konkurovat takovým superstar, těm největším celebritám, jako je Petr a Pavel. Tak co s tím? Krev je ta správná odpověď. Ambrož se normálně rozhodne šířit prestiž Milána něčím, co není ani kontaktní relikvie, ani relikvie tělesná, ale něco mezi. Je to krev
která je vsáklá do země a do různých látek, které se dotkly těl Gervázia Protázia. Normálně natvrdo je to díra na trhu. A opravdu prestiž milánské arcidiecéze raketově poroste, protože Miláno bude rozesílat kousky, hroudy země nasáklé krví a látky nasáklé krví do celé Římské říše a bude za to mít úplně exkluzivní roli asi 80 let napříč římským světem. Ambrož tedy dokáže využít veškerý sociální kapitál, který je mu dán relikvie Gervázia Protázia a pak dalších svědců, které objeví. Mimochodem, Ambrož bude nacházet relikvie svědců až do konce svého života, prostě 397. Prosím vás, Ambrožův příběh je tedy příběh člověka, který bere římskou tradici a plynule ji převáží někam jinam. Aby tohle mohl udělat, už musí existovat kult celebrit, existuje. Musí být zásadní změna mezi tím, jak vnímáme lidské tělo, lidské mrtvé tělo. Už to není hnící zbytek, ale je to součást bytosti. Mimochodem, to jsou velké změny. Že tělo je součást bytosti, to je opravdu velká změna. A to, co se Ambrož vlastně pokouší udělat, je vymyslet nový model, v kterém ostatky celebrit budou vytvářet klíčové agregační pnutí uvnitř společnosti a zároveň, a to je pro mě taky fascinující, budou stejně jako všechno předtím a potom využíváno v rámci politických sporů. No a ta otázka té krve, které se mimochodem věnovala ve své disertaci Alžběta Filipová, to je fakt geniální věc. Krev, která má moc. Dokonce myslím si, že kdysi měla Alžběta na středověku tak přednášku, která se jmenovala Moc krve. A můžeme si položit otázku, jestli jde o moc krve, nebo jestli krve nebylo náhodou trochu moc. A to mě vede, přátelé, k závěru. K závěru toho dnešního povídání, protože tady ten příběh začíná. Tady začíná příběh celebrit, které mají změnit svět. Relikvie a smrt se stanou po strašně dlouhou dobu identitními prvky evropské kultury. Změna, opravdová změna, přijde až v 19. století, ale spíš až ve 20. A mimochodem, dokonce i dnešní popkultura má k smrti a relikvím velmi kladný vztah, takže dokonce Harry Potter v 7. dílu se jmenuje Relikvie smrti. Nicméně, já jsem se snažil zjistit, co ta relikvie smrti je. Přišel jsem na to, že se jedná o hůlku, o nějaký prsten, který má vzkříšit a o plášť, který činí neviditelným. Tož teda v lepším případě jsou kontaktní relikvie, ale rozhodně to jako není úplně ono. Tedy paní Rowlingová využila paměť na to, co kdysi bylo důležité, ale evidentně neúplně pochopila kontext. Tedy příběh zrození kultu mrtvých celebrit, příběh kultu mrtvých těl je něco, co promlouvá do, řekl bych, hluboké paměti lidstva. A křesťanská kultura si tyhle ty prvky přetvořila k obrazu svému a po staletí z nich udělala opravdu klíčové prvky západu. A už jsem to říkal na začátku, nám je to vzdálené do té míry, do které se bojíme smrti a nechceme o něj ani slyšet. Je nám to tak vzdálené, jako je nám vzdálený umírající člověk, který už neumírá doma, ale umírá v nemocnici, daleko od všech svých blízkých. Mimochodem, tahle ta věc dosáhla pomyslného vrcholu v době covidu, kdy se dokonce nesmělo do nemocnic za umírajícími lidmi. A myslím, že to byla výjimečná etapa v dějinách lidstva. Ale to je opravdu příběh posledních pár několika dekád a do té doby relikvie byly něco. No a já už skoro končím a čekají mě tři poslední věci. Tou první je říct, že kniha, která se jmenuje Smrtí se překonat a je zaměřena právě na kult relikví od 4. do 16. století, je na cestě. Má čtyři autory, Janu Černockou, mou maličkost, kolegu Paladína a Katarínu Šímovou. A myslím, že to, co jsem vám dneska vyprávěl, tam je jenom začátek toho dlouhého tisíciletého příběhu. Ta druhá věc je, že vás chci pozvat na 19.10. na příští středověk jinak bude mluvit Filip Šimek, který u nás absolvoval loni výbornou magisterskou prací, na pouti do neznáma Orkneje, to je severní Skotsko, ale je to vlastně mnohem
blíž Norsku kulturně, katedrála svatého Magnuse a svět nordických sák. No a taky bych vám chtěl připomenout, že od včerejška jsme měli vernisáž naší výstavy Ruskomocné bezmocné a ta výstava trvá v paměti národa v Brně do 31.10. A konečně, že hyperaktivita našeho centra dosahuje vrcholů, takže máme už celý program všeho, co budeme tenhle semestr dělat, který si můžete vzít tam. A taky připomínám, že právě ta hyperaktivita, která nemá limitů, nás vede k tomu, že příští týden máme další výstavu, další vernisáž, další přednášku, tentokrát v knihovně, v Mahenově knihovně, kde budeme mluvit o něčem, co je bolestně aktuální, protože se budeme bavit o kultuře Arménie, která, jak dobře víte, aktuálně je opravdu tragicky ohrožená vojenskou agresí Azerbajdžánu, který právě obsadil definitivně Karabach, a to, co bude následovat, to radši nechceme ani vědět. To znamená, že jestli vás zajímá přemýšlet s náma o Arménii, tak příští týden v knihovně Jiřího Mahena, bude to ve středu 5. a bude to v 17:30. To jsou úplně nejurgentnější pozvánky a já už jsem skoro vlastně skončil, až na to, že mám připomenout, že jestli nás ti online chtěli podpořit, tak si musí zapsat náš kanál a vyslat samozřejmě láskyplná znamení do celého světa. A děkuji vám za vaši pozornost. Nejdřív chtěla moc poděkovat panu profesorovi za krásnou přednášku. Děkujeme mockrát. Já jsem hrozně ráda, že jste zmínil moje srdeční téma, a to Miláno. A nejenom moje, myslím si, že i dalších lidí. A poprosím vás o dotazy, jestli nějaké jsou. Můžete prosím někdo rozsvítit? Jedno z těch nějakých. Zkusme. Tohle bude teda, no. Omlouváme se divákům mimo sál, ale tak to nevadí. Máte někdo dotazy? Tak super. Já bych vás možná poprosila přijít někam tady k nám. Děkuju za slovo a děkuju za výbornou přednášku. A mám vlastně takový jeden nápad na to vlastně, jakým způsobem celé to téma ještě trošku přiblížit a představit jako něco, co bylo pochopitelné pro ty lidi té doby, vlastně i pro lidi, kteří jsou praktikující křesťany dnes. A to je vlastně ten fakt, že ten světec, ta svým způsobem i celebrita, vlastně byla tím mostem mezi běžným pozemským životem a tím rájem, tou boží přítomností. A vlastně to, že ten člověk zemřel a ta jeho duše vlastně putovala do toho ráje k Bohu a to jeho tělo zůstalo vlastně na té zemi, a vlastně když budeme číst listy apoštola Pavla, tak tam máme právě tu větu, že ta naše těla dostanou podobu toho Kristova těla oslaveného, což je něco vlastně, co nelze běžným vnímáním úplně uchopit. Tak vlastně to je vlastně to, ten počátek toho, proč my a proč ti naši předci, proč ti křesťané de facto, ti první, nebo spíše ti od doby svatého Polikarpa, od doby svaté Perpetui a jiných mučedníků v Kartágu, vlastně si začali spojovat ty konkrétní jednotlivce, ty jejich relikvie s tou boží pomocí. A vlastně on ten původní záměr nebyl ani vlastně věřit v ty relikvie jako v nějaké zázračné předměty nebo ty světce jako nějaké vykonavatele zázraků, ale jako prostředníky právě boží milosti, která de facto zestupuje na zem a těm prozebníkům se otevírá a splňuje ty jejich prosby a vlastně chrání je před nemocema a vlastně další věci, které s tím souvisí. Takže vlastně ten původní záměr nebyl ani pravděpodobně v tom vytvářet nějaké celebrity, ale de facto přiblížit těm lidem tu boží moc, která byla asi těžce uchopitelná. Jo, a to vlastně vidíme třeba v době papeže Řehoře Velikého, který de facto už si neví rady s tím, jak se to v Římě vlastně probouzí a bují ten kult svatých a kult svatých relikví do takových divných až bizarních momentů, kdy lidé objevují stále nové a nové vlastně mučedníky i vně hradeb, kde se legálně podle zákona 12 desk
nemohl pohřbívat. A objevují dokonce takové relikvie jako údajnou vlastně sestru apoštola Petra, nějakou Petronilu, něco takového, jo, což vlastně už hraničilo s nějakými fantastními představami, a Řehoř právě v tomhletom momentu říká dost, ne, tohleto nemůže jít dál, a de facto vlastně se snaží vrátit tu podobu té úcty těm svatým tam, kde byla na začátku. A proto vlastně upouští nebo nechce dělit těla těch svatých a právě vyzvihuje ty kontaktní relikvie dokonce význačným osobám. Na britské ostrovy na východ posílá pouze kontaktní relikvie, ne přímo těla svatých, nechce je dělit, zakazuje to. A právě tomu vlastně dává tam jako příklad nějaké řecké mnichy, kteří přišli do římského chrámu a začali tam lámat ty kosti a do rána všichni oslepli a na druhý den byli úplně mrtví. Takže vlastně dává takovou premisu tomu pozor. My tady se začínáme odklánět od toho, kdy boží moc je nahrazována nějakou mocí osob, které sice samozřejmě ano, postoupili pro Krista tu mučednickou smrt, co byž bylo skutečně nejvíc, když vlastně lidé vycházejí z četby evangelií a zejména zjevení Janova, kde jsou ti mučedníci, kteří si vyprali to roucho v té beránkově krvi, tak to bylo skutečně nejvíc. Ale právě on říká tady tímhletím, musíme se vrátit k té boží milosti, která vlastně dává to jádro naší víry, plní ta naše přání, ochraňuje nás před těmi nemocemi a ti svědci jsou pouze ti prostředníci. To je taková malá vložka, která vlastně vychází z toho, jakým způsobem se na to v posledních letech během své práce dívám já, a ještě jednou teda děkuju za opravdu skvělou přednášku. Dlouhá reflexe, a na to by se dalo reagovat různě. Já myslím, že jedna úroveň je určitě ta, že my se na svět díváme samozřejmě vždycky z nějakého prismatu. A podle toho, jak se na svět budeme dívat, tak i budeme interpretovat realitu. To znamená, že my můžeme opravdu číst ten příběh, jak jste ho četl vy. A já si myslím, že to je úplně legitimní způsob, jak ho se dá číst. Já jsem asi možná větší skeptik a taky vidím víc kontinuitu než diskontinuitu mezi římským a křesťanským světem. To znamená, že opravdu od toho hrdiny, heroja, do křesťanského mučedníka tu cestu vidím kratší, což nemění nic na tom, že skutečně duše a tělo jsou opravdu jako to pojítko křesťanské imaginace mezi nebem a zemí. A asi jsem taky v tomhle větší skeptik, i co se týče Řehoře Velikého, protože, jak dobře říte, Řehoř skutečně potvrzuje ty bariéry, co se smí a co se nesmí dělat s tělem. A mimochodem, ty Řehořovy zákony jaksi, nebo respektive jeho rezistence k lámání a šíření relikví, bude trvat až do 8. století. Ale ta moje jaksi hypotéza, jak interpretovat tuhle situaci, je spojená mimo jiné s exkluzivitou Říma. Když chcete uchovat exkluzivní město, o to Řehořovi jde, potom potřebujete, aby v tom městě se udrželo co nejvíce posvátna. Aby relikvie jaksi byly skutečně koncentrovány na jednom místě. Takže bychom to mohli číst jako řekněme strategické rozhodnutí Řehořovy strany. O to víc, že Řehoř sám je jeden z posledních skutečně římských patricií. A je to jedna ze skutečně vzdělaných klasických osob. On ví, co dělá, a podle mě vytváří i nový obraz Říma. A je to zajímavé, protože právě můžeme se dívat z pohledu křesťanské věrouky, římské antické kontinuity a taky politického přemýšlení papežů, a to všechno se nevylučuje, protože římský biskup jako Řehoř bezesporu byl velkým teologem, významným politikem a výjimečným hybatelem dějin. Jinak by se mu nepodařilo přesvědčit někoho tak neuvěřitelného, jako byla královna Teodolinda, že? To znamená, že tyhle ty věci dohromady krásně zapadají. Máme dotaz online, výborně. Online máme dotaz od Petra Kožluha, který se ptá, jestli si myslíte, že je nějaký konkrétní důvod pro to, že se kontaktní relikvie i po smrti Ježíše Krista, kde se považovaly za nejprestižnější, v závorce má kus kříže, zmíněný kus trnové koruny, staly relikviemi druhé kategorie. Nestaly, protože to je výborná otázka. Vlastně jde o to, že Kristovy relikvie z pochopitelných důvodů neexistují. Až na úplné výjimky. Na konci středověku bude třeba překožka, obřízky a takové věci uctívána, ale to je to minimum, co z Krista mohlo zůstat.
A jelikož jinak tělo bylo vyneseno na nebesa, tak vlastně nejsou kontaktní christologické relikvie, stejně jako nejsou tělesné relikvie Matky Boží. Protože i ona byla po smrti vynesena na nebesa. A tím pádem kontaktní relikvie jsou jediné, co zbývá. Takže trnová koruna, plášť, sloupu, kterou byl Kristus bičován, mléko Matky Boží, to všechno je to jediné, co můžeme mít. A tím pádem ty na prestiži nestrácí. To je docela důležitá věc. No. Takže děkujeme Petrovi za dotaz, ale tyhle ty relikvie prestiž nestratily, ale naopak kontaktní relikvie svědců, ano. To je prostě relikvie druhé kategorie. Jestliže ne, tak já myslím, že už máme 20 hodin 15 minut a je akorát čas se přesunout dál. My máme rezervaci... Aničko, kde máme rezervaci? Co pak? Že teďka to co? Aha, takže žádnou rezervaci nemáme. Tak v tom případě se se všemi loučíme a asi někam půjdeme na pivo, ale podle všeho není rezervace ještě úplně hotová. Prosím vás, tak já vám děkuji ještě za váš čas, za vaši pozornost a těšíme se na viděnou příští týden na výstavě o Arménii, na středověku jinak. Jo a připomínám, že máme novou knížku, která vyšla v červnu letošního roku a na středověku jinak jsme již nepředstavali ruský imperialismus, umění, věda a náboženství ve službách režimu. Je k mání všude možně a samozřejmě zdarma pro členy našeho spolku přátel. Díky moc.